je, musí to být jejich rozhodnutí. Adéla je panna. No, lidi, pište teda otázky. Jestli má dluhy, no to je taky zajímavý. A no, rozchází se. Tady nějaký půjčky řešili dluhy, tak no, no, já nevím, může si jsem, tomu, že já nevím. Jsem, že Borec její je zavřený v koupelce, ona jede v obýváku a ten tady řeší dluhy, keks a já nevím co všecko, tyjo. Ani korunu, ničeho. Adéla furt nikdy nekeksíkovala, rozumíš, ona je furt to, no neposkorněna. Svoje další půjčky. To si děláš srandu. Si vezme půjčku, pak nemá na zaplacení. Jsem hajset hadra, ty vole, už jedu ten bulvár. No, to není dobrý, že jo? To není dobrý, já to nedělejte, lidičky, to tady... To není dobrý. Takže vlastně ani těhotná nikdy nebyla, jo? Tam byly nějaký takový... Nebyla nikdy těhotná. Právě, no. Já to jenom doplňuju, protože... Nekeksíkovala, ano! Já si můžu jako říct svůj názor na to, proč to vlastně řekla, proč si vymyslela ty potraty. Můj názor je ten, že ona jako hodně chtěla dítě. Dobrý večer, Posolvere, čau, čau, čau. Že jako občas lže a že tomu sama věří. To je, jestli vymyslela v té své hlavě, že je těhotná. Jo. Pak zjistila, jako, že není, tak řekla, že má, že potratila. Tak ne asi. Kdo si myslel, že to byla pravda? Nemůže tady to vymyslet. Víš co? Jako, si to... Myslím, že lidé to jakoby došlo, že jo, ale také nikdo do toho takhle až moc nevidí. Že si sugerovala prostě, že... Nemůže mi to... Pomoc! To je tak hrozný cringe, tak, máme že tady aj můj prohlížeš to odmítl. Adela vaření teda, jestli ti chutná od Adel, tak to možná trochu odlehčíme no. Teďka. Ty bude si malem grcnul, jako ne, teďka, tyjo. Musím říct, ty špagety nebyly špatné. Jo, já jsem mi řekl, jak to má udělat, jo. A nevím, jestli tahle špagety z toho... To samý, co s Eskem na začátku. Podle mě tam měla nějakou mysl. Jenom je to validní slovo pro YouTube. Jo. Keksíkovat. Nevím, jestli tohle udělala, jako, ale tak ten dres byl zase čistý. Ona zase je hodně, já nevím, on se o ní říká, že je špína, že měli nějaký takový obrázky z kalhotek, ale tak. A ona je docela jako čistotná. Jako uklízí. Hej, bláto na hřišti. Hned uklízí. Bláto na hřišti u holky, to je fakt chuťovka. Prostě pere, říká mi vždycky po, když přijdu zvenku, tak mi říká, ať si domej ruce. Jo, prostě nemůžu to říct. Počkej, a to ti to musí říkat, že si máš jít umejt ruce? Jo, čistotná, nebo je obsedantní? Čistotná. A to jako já jsem chlap, že jo, takže normálně jako chlap, že jo, ne, že bych byl nějaká špína, ale... Takže prostě nacházíme i pozitivní věci prostě, ano, protože ano, právě tady hodně lidí píšou, věc. Proč teda vlastně s ní jsi, že jo, protože, no, rozumíš? No, to bylo tak, že jsem jí chtěla změnit, napsal jsem jí i ze začátku úplně návod vlastně do toho... Tak já myslím, že pořád, že jo, jakoby chceš, aby trošku něco se sebou, že? No, byl bych... Radši, kdyby byla normální, hodná a... Protože ona to taky jakoby podávala, že se změnila. No... Jo, že hodně to tak říkala. Některých věcech, jo. Ale upřímně, čekal jsem obrovský cringe, nadávky a pomluvy. Mě je ten Borec hrozně nesympatický, ten Pepa. Ale jako jede normálně. Ale na těch streamech to aspoň nedělá. I když doma to je furt. To je pravda. Dobrý, no, vyber tam zase u tebe nějakou otázku. Já jsem ještě říct, že právě do toho sešitu, jakoby ten deník, co má Fedet, ale není to deník, je to jenom takový zápisník s úkolama, tak tam jsem jí nadiktoval 52 bodů o tom, jak by se měla a neměla chovat. A řekl jsem jí, ať si to každý den čte. To jsem jí snad řekl, udělal pro ní 14 dní, co jsem byl s ní. To jsem se chtěl právě taky zeptat, jestli je to teda jakoby pravý, protože lidi psali, jaký deník, že se objevil a je ne, to teda... Ne, je to zápisník s úkolama o tom, jak se má a nemá Adéla chovat. A bylo tam všechno... To si děláš srandu, jakože například. Zápisník s úkolama a jak se má Adéla chovat, tak to by snad měla zvládat jako sama, ne? To jsi jako napsal, nebo to... To jsem jí nadiktoval, no všechno. Jasně. A aby si to četla každý den, prostě dokáže tý palici nebude mít. Ličky, ten deník asi nemůžete vidět, on teďka je u toho Fededa asi pravděpodobně. Ne, on je, má ho normálně doma. Jo, on takhle.
Ono totiž to poslala mu kamarádka, který jsme věnovali. 52 bodů, jak se má chovat s 52 body IQ na jeden bod, jeden bod, rozumíš, jedna ku jedný. No a... Proč se mě hryže ten prohlížeč? A pak se to objevilo. To je zvláštní právě, no. Normálně doma. Tak jsem si říkal, jestli vůbec jakoby je to nějak pravdivý, ale teda, jak říkáš, tak tam bude asi ty věci, co jsi tam nadiktoval. Ano. A jakoby plnila to, nebo ona to chtěla plnit? Vydržilo i tu chvíli. My jsme pak měli ty problémy, že nás že ji vyhodil ten makléř z toho Václaváku, tak já jsem zaplatil ten sklad, aby jsme měli kam dát věci, aby jsme neměli byt. A ty hotely jsem platil a všechno. Všechno, prostě někdy jsme byli v autě, někdy v hotelu, více, aby jsme prostě tolik... Co toho borca k tomu vedlo? Tak bezmezná důvěra v to, že Adélu napraví, nebo že ona ho fakt bude milovat? Zná agresivní. A nebo že se zamkla v autě a nechala mě venku 2 hodiny. Jo. V zimě. No a teď je teda Adéla kde? Lidi se ptají, kde teď je? Je těch obýváků. Jo, dobře. Čte si, ví, že prostě dělat stream o tomhle tom. Ví to. A buď tak to se divím, že nevyšiluje. A začne si zase vymýšlet, anebo to přijme a nebude mě chtít ztratit. No právě, že mi jakoby psala před streamem, ale já jsem nějak na to nereagoval, protože víš co, chtěl jsem, aby se vyjádřil a tak... Jak píše Kvenoger, ano. Vztah má fungovat na vzájemném respektu a úctě a ne na tom, tyjo, že musíš toho člověka vychovat a převychovat. Jestli vyhodím z bytu a nedokážu jako vyhodit na ulici násil nebo takhle jako zavolat policajty, jako. To by byla asi fakt nejhorší možnost, jo. Kdybych už, pokud mám toho dost, tak nějak, že bych jí dal nějaký čas prostě, nebo tak s tím. Kolmírku, to nejsi sám, kdo to nechápe, já se v tom snažím teď trošičku zorientovat a celou dobu na tu kauzu nekoukám, celou dobu nekoukám na Adélu, tak je to poprvé, co se víc věnuju, aspoň vztahu Adély, jo? Protože vy jste ten byt hledali po jak dlouhý době, co jste byli spolu? Cože? Po jak dlouhý době, co jste byli spolu, jste se vlastně se stěhovali? No, měsíc? Já jsem první dní chodil na návštěvu, já jsem měl ten byt a bydlel jsem u tamtý holky. Ta z Prahy, jako vy. Jo, ona si ani nemůžu říct, jak bývala. Jo, že to bylo fakt krátce. Jo, když jsem byl s ní vlastně, tak jsem prodal auto a pak jenom těťu ňuňu, víš co, a pak prostě už půl roku, co jsem u ní bydlel, jsme spali odděleně a nevšímali si se spolu. Prostě, ne si asi jo, takhle, jasně. No, takže jsem byl u ní, ona... Zajímavý, jak i Ondy Mikula umí být normální, to je úlet. Jinak jako sledovala Adélu. Jo, vždycky se tam poslouchal, jaký sleduje. A pak jsem nějak šel asi po 2 týdnech. Jsem šel kadele. Jo, já vím, že když se s Honzou rozkázali, tak tam bylo i vlastně to trochu toho litovali. A potom, co se týká rodiny, chci se zeptat, jak tvoje rodina to vnímá, nebo já nevím. Ale jako... Zase. Ne, to jsem zase pohnojil já, soráč. Nevím, proč mě ta Mozilla na tom zlobí, tyjo. Tvoje rodina to vnímá, nebo... Já nevím. Ale jako... ...rodičům a potom jako co, rozejdete se a pak jí seznámíš novou. Aha. Víš co, jako... Dělal jsem to trošku zodpovědně, no a chtěl jsem jí trošku, aby se... Jako jít do vztahu s tím, že se budu přetvařovat, je samozřejmě blbost, ale jít do vztahu s tím, že budu někoho převychovávat, já bych to neudělal. Nejsem sociální pracovník, nejsem pečovatel, abych někomu řešil, jak se má chovat, aby to byl normální, aspoň trošku kvalitní člověk. Moc starý. A ona znova prošetřit. Já nevím, jestli jako dokážu alergie zmizet. Jo. Ale můžete do chatu napsat, jak to je s těma alergiema. Ono se to určitě vyvíjí, myslím, ale nevím, jestli... No několik prostě těch alergií nemá. Jo. Včera třeba snědla...
jsme jedli hamburger a tam bylo kouření s česnekem. Nic jí nebylo. Mm-hmm. No. Takže jako, já jsem tady to jenom viděl na starých zprávě. Čokoládu a nějaký ještě ty drobnosti, ale nebylo tam jako, že má alergie na všechno a někdy se tak jako chová, že fakt má na všechno alergie. Jo, jako hodně. No právě, tak samozřejmě. Vnucuje to tak by opravdu vypadalo. Nemoci, to víme. No. Já jsem, když napsala, že má tu bipolárku, že jo, tak se nasral, že žádnou nemá. A ona prostě to jenom o tom četla a už se v tom trošku viděla, tak já už to mám, že jo. No, no to je, si mi řekne, to smaže prostě takovouhle hovadinu a takový lži. No a pohádali jsme se, byla agresivní a pak to smazala. No. No. A jak často se třeba hádáte? Jak on je to normální se hádat ve vztahu? Jak často? Ale ona jí vadí všechno. I dobrá zpráva. Ale mně přijde, že jako není úplně normální se hádat ve vztahu. Jo, jakože toxický vztah, kde se hádáte, prostě neudržuj. To je blbost. Všechno postupem se to začalo projevovat samozřejmě. Jo. Akorát, že já jsem to určitě věděl dřív, než si lidi mysleli, že jako to zjistím potom. Jo. Jakoby měsíc po vztahu už mi bylo všechno jasný, už jsem prostě věděl, kdo, co je Adéla zač. Mm-hmm. A chtěl jsem ji už i opustit a normálně ji nechat na holičkách za to, jak se chovala. Jo, chtěl jsem to udělat, ale prostě já jsem to v tu chvíli nemohl udělat tomu psovi. Prostě. Ježiš, ale no tak! Víš co, tak jsem si prostě řekl, že to je, že Adéle prostě pomůžu s tím. Prostě, že ti to nějak narvu do té palice, že ji dostanu tomu psychiatrovi. Mm-hmm. Ale... Kvůli psovi. Bylo nejlepší, jak každý říká, že by se někam asi zahřela. Já nevím, jakou ani potřebuje léčbu. Já jsem prostě jenom dělal, co bylo v mých silách, aby byla hodná. Já si myslím, že Adéla by potřebovala takovou jednu výchovnou, jako aby se probrala, tak jako rozumíme si. Ale Adéla je mírně řečeno hloupoučka a zlá. A prostě jako jít do vztahu s tím, že ji budeš převychovávat a ještě teďkom říct, já jsem v tom vztahu zůstával kvůli psovi. Ale za minutu přepne a už nedává zase. Jo. A říká, nerozkazuj mi na všechno. Chceš po ní požádáš něco jako partner, nerozkazuj mi, ty mi nebudeš rozkazovat tak. Jako... To je dobrá poznámka v chatu, proč s ní ten borec vůbec začal? Já to taky nechápu. No, mi to jasný. Tady v nějakým bytu tady pořádně. Ty máš ještě nějaký jiný byt, nebo? Hej, prostě. Takže... Hej. No, protože tady začne psát o nějakým bytě, nebudu říkat teda kde, ale... Nějaký byt. Já jsem se k tomuhle už vyjadřoval k Red Fox, Red Fox a Vladimě. A dodal jsem jí veškerý podklady, důkazy o tom, jak to bylo, co jsem si psal s tou bejvalou a jak jsme řešili vlastně ten byt. Dobře, dobře. Ale jako, můžu to tady jako povyprávit, no, ale no, vím, že tenhle s tím není jakoby o té minulosti nebo takhle, víš co. Ten je o budoucnosti, ano, samozřejmě. Dobře, přečti tam, co tam běhá tobě, teda já si myslím, že asi podobný věc. Přitažlivá, no, když má dětské oblečení, tak ne, jo, ale když si třeba vzala ty šaty, namalovala se nějak jako normálně, jo, tak jako, a byla normální, fajn, že měla hezky, tak měla se hezky smát, byly s ní hezký chvíle, jo. Člověk nikdy nekouká na to, jak ten druhý vypadá, ale spíš jak se s ním cítí a jak se ten druhý chová, že jo. No, jako na rovinu, tady celou dobu Borec říká, že se Borka chovala úplně na pytel, zlá, protivná, OK. Jo, chtěl jsi poznat prostě, jaká je. Děkuju, 4 měsíčky, děkuju moc. A prostě, když byla třeba v tom salonu a namalovali ty profíci, tak jako nevypadala špatně. Jako kdyby si vzala nějaký šaty nebo... něco normálně, co když to řeknu sexy, tak
Myslím, že nějaký kluci by si určitě všimli. Mně to přijde takový říct, jako ve spojitosti s Adélou, kdyby si vzala něco normálního, víš, ne? Divný. No. Jako, lidi tady, jako víš, to marketka je prostě, to bylo... Jo. Já to dokážu pochopit jako dítě, který jako, že má panenku a připravuje se na to. Nebo že má nějaký, nebo že třeba by nemohla mít dítě, tak si to pořídí. Ale jako když stěhujeme a ona ji připoutává v autě, aby se jí nic nestalo. Jasně, jo. To už není jako normální, no. Mně nepřijde normální. Jo, ale jako jinak... Takhle, co vlastně, na to chceš říct? Nečíná, co je se mnou spíš. Jo. Ale má jí tam u sebe a říká, že je to její dítě a tak. No. Co ten její důchod? No, mě říká, že ho má navždycky, že má nějaký ten první stupeň té nemoci a že to má jako žena furt. No, tak je tady psali, no, jak, co s tím důchodem teda a... To asi, no ty důchody, jak to je? To bývá na pořád, teda asi, že? No, to mi to jako tvrdí, já jsem chtěl zjít na ty kontroly. Nebo... Ježíš Maria, kvalita Twitche. Asi to nebude jen tak. No, nebude to jen tak. A musí chodit k doktorovi, no. Tady se lidi ptají, jestli chodí na gynekologii. Ještě jsme nebyli, ale já věřím tomu, že i kdyby šel na tu kontrolu, tak jí ten důchod nechají. Protože... Hele, ještě nebyli na gynekologii, no teda Adélin Mindík musí být fakt chuťovka. Stejně vlastně spolu nic nedělají, takže je to jedno, teď ona je ještě to neposkorněná. Musí mít prostě pravidelné kontroly, tady píšu, jo, takže asi by měla chodit na ty kontroly. No. Za 2 týdny, jestli to myslí ten psychiatr, tak za 2 týdny máme jí na kontrolu, jak zabrali ty prášky. Jo. Mm-hmm. On se jí ptal a chcete se jako někam na lůžko, jako zavřít se někam na chvilku. A ona řekla, že ne, prostě. Jo. Já jsem řekl, že chtěla jako spáchat. No a ona tam začala vykládat, ne, to bych neudělala. Protože já žiju pro toho psa a to s tím autem, to byl jenom omyl, víš co. Uh-huh. Jo, já jsem a celou dobu mě říkala, jako, že tam že pod to skočila, s tím, že tam byl i ten týpek a ten mi to jako tvrdil taky, jo. Ale je mi jasný, že to bylo omylem a Adéla prostě z toho udělala, jakože skočila pod to, pod auto. To si děláš srandu. Tohle to tvrdit? Ta holka, mám pocit, že má potřebu, aby byla zajímavá. Že chce být zajímavá. Jo, že jsem se tam v tu chvíli pousmál nebo takhle, tak to nebylo určitě... Tak nejsi na to zvyklý, že jo, ne? No, nebyl jsem na to zvyklý. Byl možná takový poprvý, co jsi byl takhle? Poprvý, úplně. Já jsem byl úplně nervózní a oni to na mě viděli. A pak řekli, že jsem to nakonec zvládl dobře. No. Takže lidi, my jedeme dneska teda živě, máte teda povolený nahrávat si to, po případě to můžete někde potom zveřejňovat, jo. To už jsme říkali, budeme teda... Jako, že by mě to zajímalo, se říct nedá. Lidi zajímá hodně věcí tady. Můžeme, klidně, já vím, že to je... Jste se nějak odebrali ze vztahu, nebo něco na Instagramu, nebo něco? Je možný, že bude jako chtít i na záchod, tak to třeba stopnu, jo. Jo, takhle. To se taky... Já si myslím, že stejně Adéla stojí za dveřma a špicluje. Co jsi říkal? Na tuty. A jste si nějak odebrali ze vztahu na Instagramu, nebo tady něco lidi no, psali, já nebo jsem si smazal jako fotky, nebo něco. No. Tak já jsem chtěl poučit, protože jí to prostě ničilo, no. Za to, jak se chovala. Jo, takže... No, jako nemusí se nechat všechno líbit a jsou některé zbraně, některé na ní páky, některé ty... Jo, takže jsi prostě naštvala ty fotky a... Jo? Třeba, no. Jo, protože... No, potom aspoň byla na mě chvilku hodná, abych to vrátil. S tou tvojí prací, ty teda pracuješ, normálně pracuješ, nebo? Aha, já dělám to, co dělám už dlouho a to, co mám, je to otevřenou živnost a to je skrz ty aplikace. Jo, já teda sám teďka ještě jsem nevydal něco svýho dlouho, jo, ale dělám prostě ty zakázky na faktury, prostě, jo. Voláme si prostě a mi říkají, co chtějí a jinak vyvím aplikace, jestli tady jsou nějaký programátoři, budou vidět třeba v Unity 3D. Nádhera, tyjo.
taky Android Studio, jo, i na iOS umím vydat hru, vytvořit ve 3D Unity v C-Sharp a potom ji vydat prostě na iOS. Takže tohle tě bavilo program. Tohle mě baví, tohle jsem se našel. Dobrý, když teda mimo tu Adelu, tak co máš tak rád, co tě baví? No, co rád děláš? Já jsem měl ten saxofon předtím, to mě hodně bavilo. A právě jak byl ten covid, já už jsem pak neměl kde hrát, víš co. Takže jsi někde vystupoval? Jsi někde vystupoval nebo jsi hrál? Ne, v kavárně zadarmo. Protože lidi tě takhle jako by moc neznají, spíš řeší tady jako takový ty osobní věci a neznají. Když měl saxofon, tak bych zase hrál, ale já jsem ho tehdy prodal, když byl ten covid. No. Tak to zní vyloženě logicky. Prodám saxofon, protože je covid. Tyjo. Někde v obýváku, protože pořád se tady na to ptají. Je v obýváku. Prostě čekáš, dostýmuju, ví o tom. A je v pořádku, Adela. No právě, že tady píšu, kde je, jestli není na ulici někde a podobně. Není na ulici, neudělal bych jí to. Prostě bych jí dal nějaký čas. Jo. Jo, jo. A tak stalo se, že třeba někde, stalo se, že třeba někde utekla nebo něco, protože taky tam byly takový různý zprávy, že je někde pryč. Ne, neutekla, spíš já jsem utíkal. Ale, nebo takhle, když jsme byli někde venku a naštvala se, tak ode mě utíkala. Já jsem se otočil, ona se obrátila, já jsem se zpátky obrátil, zase otočila, jo. Potom to je jak s malým dětskem. Pak jsem se k ní vrátil. To je fakt jak s malým dětskem. Potom, ne miláčku, vrát se, otočil jsem se, zase vypadni a takhle dokola, prostě psycho. Jo. já nepochopím pár věcí. Okej. Okay. Pojďme na to ekologickým rozumem. Proč půjdeš do vztahu s někým, kdo je takhle toxický? Koho se musí snažit převychovat? Komu musíš napsat body, jak se má chovat? A kdo na tebe stejně pluje? Kdo tady s tebou hraje nějaký svý šarády labilní? S někým, kdo lže o svých nemocech, o svých alergiích? Proč chceš v takovém stavu vůbec být, zůstat, nebo proč ho chceš vůbec začít? Já to nechápu. Adéla, já jsem strašně rád, že tenhle ten člověk, kvazi člověk, jde úplně mimo mě, úplně mimo můj prostor, mimo mý reakce, protože Adéla byla jednu dobu strašně zajímavá, byla všude vidět, jasně, královna bizáru, královna šaškáren, královna vulgarity, královna toxicity. Teď po Adéle neštěkne ani pes. A víš co? Já si myslím, že je to jenom dobře. Já jsem rád, že tady na tom streamu Adéla nebyla vidět, že je to s jejím asi bývalým přítelem už teďka, nebo velmi brzy bývalým přítelem. A já nechápu, co toho borca vedlo k tomu, aby byl takovej, jaký byl, aby prostě šel do vztahu, kde funguje jako rodič a ne jako partner. Nemluví k tomu žádnej keks, OK, žádný keksík, Adéla je neposkvrněná, vymýšlí si lže o předčasně ukončeném těhotenství a podobně, vymyslí si, že je bipolární a já nevím co všecko, já se divím, že Adéla nemá i PTSD válečného veterána z Vietnamu a já, když to poslouchám, já bych v takovém vztahu nebyl díl jak 5 minut. S tou holkou se potkáš, jdeš na rande a řekneš si, OK, hele, víš co? Na neschledanou. Ty celý. Co ty lidi k tomu vede, aby to zkoušeli? A fakt ještě levelem já tě převychovám. Mně to přijde úplně, úplně prostě na hlavu postavený. Je to přijde úplně nemocný. Kde a proč a jak a kvůli čemu? To takhle jako je. Protože to děje. Protože ty lidi dělají. Já bych opravdu nebyl s nikým, kdo mě takhle rasí po celou dobu vztahu. Nechápu. Co říká náš chat? Že s ní byl poukazuje na to, že taky nebude nejostřejší tuška v penále. Jako jasně, hele, ty si hledáš partnery vždycky intelektuálně kolem sebe, jo? Řekněme se to takhle.
Genius s IQ 170 nebude žít s někým, kdo má IQ 80. Jo? To se prostě nestane. Že by se pokoušel zviditelnit, pochopil bych, kdyby nevěděl, do čeho jde, ale takhle. Jo, to bylo, jak píše Bošín, to prostě je ložený, ty víš, ty tu holku znáš XY měsíců ze sociálních sítí, z médií, jak je toxická a víš prostě, do čeho jdeš. Doufáš, že ji převychováš? Pokoušet se zviditelnit na ní, hele, to si myslím, že zviditelnit se na ní mohl David, nebo ten druhej, tyjo, já už ani nevím, jak se jmenoval, no, to je, chápeme se. A soucit? Spasitelský syndrom tady proběhl v chatu, to by mohlo být spasitelský syndrom. Takový to prostě já musím pomáhat, já jí pomůžu, to půjde, bla, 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 jo. To není dobré srdce, ale hloupost. Kulas, jo, kulas. No, Jenda, že? Davidek a Jan. A teď Pepa. Tyjo, si Adela takhle za chluku se skládá za chluku celou Bibli. No. Všichni chybí jenom Matouš. A tak to by zvládl Chábr, že jo? Chábr Arnošt, Matouš 5. Pojď. Ale fakt to nechápu, tyjo. Proč být někým ze soucitu? No, to je spasitelský syndrom prostě. Já se o tebe postarám, já ti pomůžu, chápeš? Nešlo to 30 let a teď máme kouzelnou hulku a vše bude zalité sluncem. Amen. Jo, je to tak, no. Dobrý večer, zdarec, PT Kingu. Máme se docela zvláštně, abych řekl, teď to bylo takový úletový, tyjo, stream s Pepanem, rozchod s Adélou a já to půjdu hned švihnout na ITB, tyjo. Lovely taky, dobrý večer, a s Chábrem by to byla dvojka. Tyjo, s Chábrem, já si myslím, že s Chábrem by si strašně rozuměli. To by jelo, tyjo. To by byl nářez, to by byl strašný nářez. S Chábrem to by byla progresivní dvojka. Jo, pecka, to bych podporoval, to bych jim aj poslal nějaký dono. To bych jim poslal růžičku, dneska vám to sluší. No nic, přijďte za náma live na Twitch, na stream, to je všechno. Já se v tom fakt odmítám nimrat, já na tohle z toho se cítím mentálně slabej, nevyvinutej, nebo možná nadvyvinutej, nebo něco. Čus. Ne, počkej, to je špatně. Podle Chábra, čus. Takhle z toho musí být. Musíš jít s tím hlasem dolů. Hej, domluvíme Adélu a Chábra. Rande, to bude pecka, tyjo. Peace.